Technologický pokrok dnes umožňuje připojit se k internetu skoro s každým spotřebičem. Málo který však lze ovládat plnohodnotnou klávesnicí, na které by se také dobře psalo. Dotykové klávesnice jsou sice fajn, ale pokud píšete hodně a často, oceníte přeci jen klasickou. Co se ale dá dělat, pokud na to zařízení není stavěné, například televize či tablet s internetem? Nabízí se řešení ve formě této bezdrátové klávesnice společnosti Speedlink. Vaše práce bude efektivnější a hlavně rychlejší. Navíc se klávesnice chlubí širokou kompatibilitou a k připojení tak stačí, aby zařízení disponovalo USB portem. Samotná instalace je víc než rychlá a zvládne ji každý. Jednoduše stačí připojit snímač do USB portu a začít psát. Žádné složité operace ani zbytečné ovladače zpomalující systém. Navíc nezáleží, jaký systém zařízení používá. Poradí si s Windows, Androidem, ale i open source systémy. Není tak problém s připojením k tabletu, notebooku, ale dokonce ani k televizoru. Vaší fantazii se zkrátka meze nekladou. Klávesnice patří spíše mezi menší. Má však všechny funkce, na které jste zvyklí z těch větších. Je doplněná o řadu multimediálních kláves, kterými se rychle otevře prohlížeč, přetočíte film či spustíte kalkulačku. Vyrobená je z odolného plastu s pogumováním povrchu. Klávesnice je tak lehká, ale zároveň po ní ruka neklouže. Výhodou je také možnost kompenzace myši pomocí trackballu, kterým intuitivně ovládáte kurzor na obrazovce. Napájená je dvěma mikrotuškovými bateriemi, které jsou součástí balení. Před úplným vybitím vás klávesnice varuje červenou diodou. Oproti konvenčním modelům jiných výrobců exceluje tato klávesnice rozměry, úpravou a dosahem až 10 metrů. Při koupi tohoto zařízení nezapomeňte též na baterie a nabíječku. Hladké psaní přeje OK.